uděláme posilování břišního svalstva na podložce a pak se společně protáhneme. Tak pojďme na to. Potřebujeme jednu podložku, posadíme se a budeme na střídačku přitahovat jedno koleno k hrudníku a druhý, jo? Tak pojďme na to. S přitahováním kolenek vždycky vydechujeme a střídáme jednu druhou nohu. Ještě pojďme, 4, 3, 2 a naposledy zopakujeme. Položíme se na podložku, dáme kolena od sebe a budeme hmytat rukama před sebe. Tak, připravme se a jedeme. Bedra tlačíme do podložky, puby tlačíme do páteří, dýcháme zcela přirozeně a hmytáme nahoru dolů. Lopatky nevkládáme na podložku. Snažte se tahat to břišním svalstvem, ne krčním. Ještě pár opakování, vydržme. 4, 3, 2 a poslední, výborně. Položíme se na podložku, zvedneme nohy z podložky v kyčlík a v koleno pravý úhel. Bedra nezvedáme z podložky, když tak si podložíme zadeček dlaněmi a na střídačku ťukáme jednou špičkou a druhou o podlahu. Kolena zůstávají pořád na místě. Tak pojďme. Jedna a druhá na střídačku. Bedra na podložce, zpevněný bříško, pupík stahujeme dolů k páteři a střídáme jedna, druhá noha. Krásně cítíte, jak vám zavírá spodní část břišních svalů. Ještě 4 opakování. 3, 2 na každou nohu a pojďme poslední. Výborně. Páteřní vydechneme a budeme to celé znova. Takže přitahování jednoho druhého kolene. Ještě odpočneme pár vteřin. Vydechneme, nadechneme. Připravíme se a půjdeme na to. Takže jedno koleno k hrudníku a druhý. Pojďme střídat. K sobě s výdechem. Snažíme se nemít vypouklé bříško. Pupík přitahujeme k páteři. Ještě 4. Poslední 3. 2 opakování. A jedno. Super. Lehneme. Kolena od sebe a hmytáme rukama před sebe. Pojďme. Bedra jsou v podložce. Pupík tlačujeme dolů k páteři. Pozor, abychom to netahali krčním svalstvem, ale jenom břišním. Stačí malý rozsah pohybu. Vydržte, už cítíte, jak nám pálí přímý břišní sval. Pojďme ještě pár opáček, to dáme. 4, 3, 2 a poslední, výborně. Tak, ťukání špičkama o zem. Dáme dlaně pod zadeček, abychom se neprohýbali v bedrech. Zvedneme chodidla z podložky, v kolenou a v kyčlích pravý úhel a ťukáme špičkama na střídačku o zem. Jedno a druhá noha.
Zpevněný bříško, tady nám zabírá spodní část břišních svalů. Úhel v kolenou pořád držíme v jednom úhlu. Už se blížíme ke konci. Pojďme 4 opakování. 3. Ještě 2. A naposledy druhá noha. Výborně. Tak, zase na pár vteřinek vydechneme a půjdeme na další 3 cviky. Tak, budeme ležet na podložce. Jedna noha zůstane pokrčená, druhá půjde natažená ke stropu a budeme hmítat ke špičce. Tak, pojďme se nachystat a jedeme. Hmítáme k jedné noze. Zatáhneme ruce před sebe. Noha zůstává na místě. Pohyb vychází jenom z břišních svalů. Zase nám nepracuje krční svalstvo. Bedra jsou teďka díky zvednuté noze krásně v podložce. Pupík se snaží netlačit ruku k páteři. Kde zadržujeme dech při cvičení. A 4, 3, 2 a naposledy výborně. Tak, chviličku odpočineme. Pojďme nachystat druhou nohu a to stejně pojedeme i na druhou. Tak jdeme, pojďme. Hmítáme ke druhé noze. Pojďme vydržet a to krásně posílíme. Obě strany musíme stejným způsobem naposilovat. Tak, pár opáček, 4, 3, 2 a poslední. Necháme kolena pokrčený chodidla na podložce a budeme se oklanit patám na jednu a na druhou stranu. Tak pojďme. Na jednu a na druhou. Bedra jsou na podložce, pupík stačí k páteři. Lopatky jsou zvednuty z podložky a jenom úklon na jednu na druhou stranu. Můžete se dotýkat kotníků nebo týkat k patám. A zcela přirozeně dýcháme. Vydržíme. 4, 3, 2 a naposledy. Tak, vydechneme. Dáme si to ještě jednou. Tak, pár vteřinek, odpočneme, uvolníme břišní svalstvo. Zhluboka nadechněte, vydechněte. Tak, a jedna noha ke stropu. A pojďme hmítat. Druhý kolo. Pojďme, vydržme. Ještě 4, 3, 2 a naposledy vyviníme nohy a jdeme hnedka hmítat ke druhé. Pojďme. Ještě zabereme poslední 4 opáčka. 3, 2 a poslední jedno. Super. Uklony k patám. Jedna, druhá strana. Hned navazujeme. Žádná pauza. Pupík stlačí dolů k páteři.
nám vychází tady z těch bočních břišních svalů. Vydržíme. Tak, 4, 3, 2 a poslední. Výborně. Tak, hotovo, břišní svaly máme naposilované. Teď se protáhneme. Takže natáhneme nohy a jdeme s nádechem ruce nad hlavu. Hluboký nádech a výdech, ruce zpátky k tělu. Znovu nádech zhluboka a výdech. Ještě jeden hluboký nádech a s výdechem přitáhneme koleno jedné nohy k hrudníku. Druhá noha zůstává natažená na podložce. Rukou si pomůžeme přitlačit koleno k hrudníku. Teď vytočíme koleno na stranu, hlava jde na druhou. Tlačíme koleno, rameno tady té ruky k zemi. A přirozeně dýcháme, nezadržujeme dech. Nebojte se zatlačit do kolene, do ramene. A pomalu vracíme zpátky na střed. Tak natáhneme nohu, nádech ruce nad hlavu a výdech zpátky k tělu. Ještě jeden nádech a s výdechem přitahujeme druhý koleno k hrudníku. Zase si pomůžeme rukama přitáhnout koleno, druhá noha natažena na podložce. Tak, vytočíme druhý koleno do strany, hlava na druhou stranu. Zase rameno a koleno tlačíme k zemi. Pomaličku vracíme zpátky na střed. Teď dáme kotník jedné nohy přes koleno druhé, chytíme pod kolenem a přitáhneme směrem k hrudníku. Měli byste cítit sedací svaly zadní stehní stranu tady té pokrčené nohy. Snažte se přitáhnout trošičku přes bolest, ale ne moc. A uvolníme, vyměníme nohy a přitáhneme druhou stranu. Zase byste krásně měli cítit zadeček, sedací sval stvohyžďové a zadní stranu stehen tady té nohy. Tak nebojme se zase trošičku zabrat, přitáhnout silou. Měli byste cítit příjemnou bolest, příjemné protažení. Zadní strana stehen se velmi často zkracuje, proto je potřeba ji pravidelně protahovat. Tak, uvolníme, pomaličku přejdeme do sedu. Teď natáhneme jednu nohu, druhou překřížíme přes ní, zapřeme se loktem o koleno, vytočíme do stranu a podíváme se za sebe. Držíme rovný záda, loktem tady té ruky se odtlačujeme dozadu a uvolníme. Pojďme vyměnit nohy. To stejně na druhou stranu. Loket zapřeme o koleno a vytočíme dozadu. Střed zpátky, dáme pát k sobě a kolena budeme tlačit od sebe k zemi. Držíme rovný záda a protlačíme kolena směrem k zemi. Tak, výborně, sedneme na turka. Teď, když se zavrtíme na zadečku, cítíme sedací kostí, jednu druhou na každé straně. Ty kosti nám zůstanou na zemi a my protáhneme ruku do strany. Obě kosti pořád cítím na zemi. Tak snažte se nepředklánět ani nezaklánět a zhluboka teďka prodýchejte tady do těch horních žeber. Hluboký nádech a hluboký výdech, jako bychom chtěli ty žebra od sebe roztáhnout.
výdechem zpátky na střed a druhá strana to samé. Takže ruka do strany, nepředklánět se, nezaklánět se a zhluboka prodýchat do žeber. Jako bychom chtěli roztáhnout žebra od sebe. Zhluboka nádech a zhluboka výdech. Tak, pojďme zpátky na střed. Protáhneme jednu ruku na stranu. Rovný záda, ramena směrem dolů od uší. Nevystrkujeme bříško. Nahoru pokrčíme. Loket tlačíme proti dlani. Tak a vytočíme dopředu dlaň. Ramena pořád dolů od uší, ne nahoře, ale dole. Pořád rovný záda. Obrátíme zápěstí, protáhneme před loktí. Tak, uvolníme druhá ruka do strany. A nahoru tlačíme loket proti dlaní. Tak, dopředu. Prohnutý loket, ramena dole. A obrátíme zápěstí. Tak, uvolníme, ještě protáhneme krční svalstvo, do strany, hlava, pomáháme si rukou. Ramena nám zase neblízají nahoru, ale máme krásně dole uvolněně. Přechytíme ze šikma dolů a tlačíme bradu ze šikma dolů. Uvolníme, na druhou stranu hlava nejdřív do boku. Nehrbíme záda, ramena nezvedáme, ramena jsou úplně uvolněná. Přechytíme ze šikma, tlačíme ze šikma dolů. Tak, uvolníme, spojíme obě ruce za hlavou a tlačíme bradu hrudníku. Uvolníme, pomaličku se zvedneme. Máme široký postoj, dřepneme si a zatlačíme lokty, kolena od sebe. Rovný záda, zadeček tlačíme dozadu a dolů. A snažte se kolena tlačit dozadu. Dáme dlaně na kolena, vytočíme rameno na jednu stranu. A na druhou. Odtlačuji se tady od toho kolene, tlačím ho jakoby dozadu. Tak, pojďme na střed a kulatý zádem nahoru. Výborně, přitáhneme jedno koleno k hrudníku. Držíme stabilní postoj, zakroužíme v kotníku. Přitáhneme nohu dozadu a protáhneme přední stranu stehen. Tak, uvolníme, ještě druhá noha, přitáhneme k hrudníku, uvolníme kotník a přitáhneme dozadu protažení přední strany stehen. A to je vše, já vám děkuji.